je slavnostní především pro děti. Já si myslím, že jste se dnes těšili. Je to tak? Určitě jste se těšili na mši svatou i to, co přijde po ní. Je to tak, že bude slavnostní večer. Ale proto, abychom dokázali dobře prožít slavnostní večer se svými blízkými, se svými rodiči, přáteli a kamarády, tak je důležité, abychom postavili narození našeho Pána Ježíše Krista. A to se děje právě při této mši svaté. Chceme naslouchat Božímu hlasu. Chceme zpívat Aleluja. Chceme mu otevřít svoje srdce. Pomáhaj nám, ať věrně plníme tvou vůli, abychom se nemuseli bát, až uvidíme přicházet jako soudce. Nebo on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky.